Čau kamarádi rybáři, vítejte u dalšího videa. Já jsem dneska po nedělní noční službě zase v pondělí vyrazil na ryby. No a přemýšlel jsem, kam mám jít a říkal jsem si, že bych mohl zkusit s mojí boloňkou chytat na nějaký malinkatý říčce. Takže jsem se vydal sem na tuto krásnou řeku. Bude to takový urban fishing, protože prostě už je odpoledne a děti chodí ze školy, je tady strašný hluk, všude je samý zvíře, ale nějakou rybku bychom se tady pokusit ulovit mohli. Se nám podařila první rybka. To je pěkná úklej, opravdu moc hezká. Ale to není samozřejmě, co chceme dneska chytat. Vedla se další rybka. Krásně vybavená plotička. Samozřejmě žádný obři to nejsou, ale jsou to krásné ryby. Potěší. Další miniaturní ploťa. Krásný barvy to má.
tak samozřejmě tady to je chytání úklejí. To nejsou zrovna ryby, který bych chtěl chytat. Sice to bere pěkně, ale... A úklejky jsou tu opravdu vybarvený nádherně, ale přesuneme se jinam. Já jsem se teď přesunul jinam. Tadyhle vlastně, jak je takový ten soutok, jak se ten potůček vlivá do těchto říčky, tak chci zkusit chytit něco většího. Takže se to tady takhle v tomhle úseku zakrmím. A hodím tam pár koulí, takhle tady mám nějaký zbytek krmení připravený, na který jsem tam jmenuje na feeder, tak z toho zkusím udělat nějaký koule. Jestli se to podaří. No a naházím to tam a budu to tam, nechám to takhle proplavávat. A uvidíme, jestli se splete něco většího. Takže teď mám tady udělaný takhle dvě koule, jak je tam hodím. Uvidíme, co z toho vyleze. Kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Jak vidíte, nádherně jsem si zachytal. Sice malinkatý rybky, plotičky a úklejky, ale byla to zábava. Já jsem o to upřímně řečeno dneska moc nečekal, protože počasí bylo všelijaký. Chvílema sněžilo, chvílema pršelo, chvílema bylo hezky. No a rybky byly docela aktivní, hlavně teda tady na tom místě pod mostem. Pak jsem zkoušel ještě jedno místo, kde jsem se i krmil, ale tam jsem udělal jenom jeden záběr a víc nic. Ale tak vidíte, že se dá pobavit i s plavačkovým proutkem a chytat si malinký rybky a zábava je to taky. Já se budu brzy těšit u dalšího videa. Čau. A bude to video z pískovny, kam půjdeme příští týden, protože se tam od 1. dubna už smí chytat. Takže zase to teď bude trošku víc o kaprech a o takových větších rybách, aspoň doufám. No a přeju vám, ať se vám v rybaření daří a brzy se uvidíme. Čau.